Já si myslím, že jsem docela prokrastinátor, protože to cítím to, jak jsme se bavili o tom vstávání, tak je to prostě, že vstanu a čumím do mobilu, třeba víš na něco, vstanu pak na něco, jako mám potřebu furt na něco jako čumět, ale vlastně mě to nezajímá ani tolik. It's like, oh, you could be playing this instrument right now, but now you have to go here and communicate with these people. And these people are not paying you anything. Like, they're not. But you need them because maybe one day you will be able to monetize them. No, ono je to pak prostě frustrující, když ten člověk má nějakou ideu, která prostě na tom plátně není. Jsem Simona Ophelia Benjamin a mojí hlavní náplní je malba. A dál se věnuju psaní, dejme tomu nějakému scénickému tanci nebo performance a vlastně cokoliv, co jako souvisí s vizuálním uměním, využitím vlastního těla a podobně. Takže no, většinou, pokud se jedná o malbu nebo o kresbu, tak dělám většinou figurální věci, portréty a podobně. Takže bych se mohla nazvat figuralistou, i když anatomie je těžká věc. A proč tvořím? Já nevím, ono je to spíš taková už potřeba, že člověk svým způsobem je na tom i závislý. Že no, je to taková součást mě, která pořád vyvírá na povrch a kdybych to neprodukovala ven, tak se asi zblázním. Ahoj, moje jméno je David Stejskal a je mi 20 let a věnuju se především fotce. A ve fotce se věnuju hlavně portrétům. Poslední dobou se snažím chodit po městě a i po přírodě a koukat na ty věci trochu jinak a i to nějak zaznamenávat. A taky fotím pro různé firmy, neziskovky a tak dále, jako je třeba Díky, že můžem. Takže k focení jsem se dostal tak, že jsem se věnoval modernímu jojování a sledoval jsem jojery z celého světa a jeden amík chodil ještě mimo jojo, tak chodil s foťákem po urbexech a mně to přišlo hrozně hustý a sledoval jsem ho na Instagramu a to bylo někdy před 5 lety a tak jsem hrozně chtěl foťák a chtěl jsem fotit podobné věci jako on a zažívat to dobrodružství a ten adrenalin v těch opuštěných barácích a na střechách a tak dál. Takže jsem prodal jedno jojo a za ty peníze jsem si koupil foťák. A pak už jsem chodil s kamarádama po urbexech tady po Praze. Snažili jsme se dostat i na nějaký střechy a tady v Praze je to docela jako bída, takže a z těch urbexů to přešlo na to, že i tam jsem jako fotil většinou lidi a portréty a rozhodl jsem se potom jako začít víc a víc se věnovat těm portrétům a pak jako nějaký jako módní fotce, ale spíš to je vždycky o těch lidech. Jako. Yeah, we're chilling here in the studio. I'm Picky Mickey. I'm a musician, singer, songwriter, producer, audio engineer, piano player, rapper, artist, model, musician, actor. I got a bunch of different like talents that I kind of balance, but yeah, the main thing is music. That's my passion. I've been doing music since I was about, I guess I started when I was 10 years old. I wanted to learn piano, so my mom got me piano lessons with one woman named Miss Getman.
I guess I had classes with her for about 2 years. And that's when I realized, I wanted to further myself into the production area of music. So I was trying to figure out, how do I get these ideas in my head to a tape or to a CD? You know, uh, yeah, the first thing I was doing was like, sticking the keyboard into the cassette tape and then recording like one part and with some little drum pattern, and then on the cassette tape I had one thing and then another cassette tape, play that one and then record some little rap there with that shit. It was all types of fucked up, man. Like, yeah. So then I found like some software. I found like the first thing I found was some MIDI software. I connected the cables to the computer and started recording. And then I found Fruity Loops, which was like really young. That was just like the beginning of my journey as a producer, And I was rapping here and there back then, but I was mainly interested in just like making beats, making instrumentals from all genres. I was doing like some hip hop stuff, then I was doing some more like trance and progressive house, and I got into electro when electro wasn't really popular in the United States. It was more like a European thing. I went to university in New York City, and I wanted to work in finance. I wanted to be an economist or an investment banker, and music was just a dream that was there, but I had no clue of how I would obtain that dream or how I would actually live my life as a musician. Not until I came to Prague, Czech Republic, after I graduated university, and then here I kind of discovered myself, spiritually, musically, creatively, and now I've become picky Mickey, and that has taken me my whole life. I'm 32 now, and I have zero regrets. All of the things I learned allowed me to finally come to the culmination where I'm a singer now. I didn't know how to sing. I learned how to sing a few years back, and I changed my styles, changed my genres, became a totally different genre, something unique in its own right. That is Picky Mickey. So Ten pocit je tam pořád, že musím něco dělat nebo že chci, ale zároveň tam potom přichází myšlenky toho, že je to k ničemu, že já jsem k ničemu a že vlastně jakákoliv moje tvorba je prostě plytká a není na tom nic zajímavého a tak dále a tak dále, takže to je potom takový demotivující. Ale jako v konečném důsledku většinou aspoň něco za ten den jako, aspoň načmárám. Ale pak už je to spíš jenom taková automatická potřeba v ten den za sebou něco zanechat. Takže to je asi... Já asi začátek a konec problému prostě vidím ve mně. Často i v tom, jak příliš přemýšlím nad věcma, který si ani tu pozornost nezaslouží. Takže v podstatě ono je to jedno a to samé dokola, jenom v jiných podobenstvích. Nebo samozřejmě pokud se vyskytnou nějaké rodinné problémy, tak většinou ani nemám čas na tom malovat a pak ani energii. No. Takže řekla bych, že tak 70% času je to těžký se nějak probudit nebo najít nějaký entuziasmus, se kterým vstanu. Že většinou usínám
s nepříjemným pocitem a i s ním se probouzím. Takže No to vstávání se dost liší podle toho právě, přesně jak říkáš, že jestli mám nějaký v ten den nějaký focení třeba, nebo že vím, že něco budu dělat. Že to pak se jako se probudím a vím, že v ten den budu něco dělat, tak jako vstanu, je rychlejš podle mě. Ale pak, když se právě probudím nějaký den a jako vlastně není to, že vím, jako, že bych měl mít nějaký focení domluvený, tak to chvíli trvá asi, jako než se nějak třeba rozhodnu, nebo než se jako probudím, než jako se nastartuju. Myslím si, že jako takový to přesný plánování, jako tenhle týden udělám tolik a tolik, tenhle měsíc udělám tohle, do půl roku chci být tady, jako, tak to jako úplně nemám, že bych měl takový ty jako goals prostě vypsaný třeba co jakože mám jako v poznámkách napsaný prostě jako desítky nápadů, co bych chtěl fotit, ale zároveň jako se mi třeba nechce ani jedna z nich zrovna. Víš, že jako tam je nemám napsaný, ale dělám to, když se mi chce, jako když to i cítím, jako že mě to téma zrovna třeba zajímá. Nowadays, actually, I wake up feeling, I wouldn't say I wake up feeling happy, but I wake up, I'm happy to wake up. Like, you know what I'm saying? I don't wake up necessarily like, although I've trained myself to wake up and like smile. Like, usually I wake up and try to smile or something like this. You know, even if I had a bad day the day before, I'm at the point now where I know that I gotta wake up the next day and it's gotta be like, okay, today's a new fucking day. I can't carry the bullshit in from yesterday into today. It might take me a few hours to get like actually started on work, but it also depends. Like if I'm in the middle of a song that I'm really excited about and I wake up, I might go straight and start editing what I recorded. I guess I'm not like, yeah, often I'm a bit, I can be a bit jealous of those artists who have like that like really good team around them. Because when you don't have that team, it makes everything seem less tangible, you know, because it's just like, I gotta go get that and I gotta convince that person to believe in the same dream I have. But when you have people around you who like all believe in you and want to like work with you to get you there, that must be fucking amazing. I don't know what that feels like, you know. I don't have that. je to důležité, abych se jako nějak poodstoupil, protože já potom se dělám s jedním místem a není to dobrý, takže musím k tomu mít ty přestávky. Čemu říkáme prokrastinace, že pro někoho může být prokrastinace se jako plácnout do postele a čumět prostě do strachu, a být jako úplně, nebo chrápat jako furt a nedělat vůbec nic, jako víš co, a pro mě zase třeba prokrastinace už někdy znamená to, že koukám na rozhovory jako o něčem, co mě vlastně taky může posunout dál, taky jako je to potřeba, víš co, třeba témata jako na nějaký věci, tak nesebereš jen tak jako z hůry někdy, jako víš co, že některý třeba jako u dokumentu někdy jako nepřijdou jen tak jako ty věci, tak jako třeba o tom někde uslyšíš, tak
Takže jako si tak podle mě říká, že je čas, máš čas na to jako prokrastinovat. Ale zároveň, když právě potom třeba, když jsem byl v Indii, tak jsem ten foťák měl furt. Jako fakt furt, všechno muselo být jako zaznamenané, všechno. Všechno jsem chtěl mít vyfocený, protože už se to dost pravděpodobně nebude opakovat, jako vůbec, že tady se to možná bude opakovat, ale taky nebude, víš co, taky je spousta věcí, které v životě neuvidíš tady, jako jo. Social media, that's a big distraction that makes you procrastinate because you get stuck there sometimes. You know, sometimes you might be working on something and you want to show people what you're doing. So you take the time to show them and then you realize you're on the fucking phone for an hour or 2 hours, you know, and you're like, whoa, like Michael Jackson didn't have to deal with this bullshit. Like he just went to the studio and did the studio, you know, he wasn't there like making stories and shit. I was supposed to have an album done, and then the first quarantine happened, and I was working on the album, but it was just really hard to work on it with everything weird happening in the world, and you know, not knowing what it's gonna be like for filming and playing live. Summer came and I didn't have the album done. I was supposed to have it done before the summer, and it just didn't happen like I was supposed to. And I didn't feel like I had to force it, because when I was trying to force it, it just felt unnatural. I didn't like the feeling of like trying to like have it done, and it didn't feel like, you know, I need to be around people and stuff like this. And I had so many other plans that I wanted to do that involved recording the album. I wanted to travel a bit and record some, and you know, have just some experiences while I'm recording, so I can have that inspiration, that good vibe. And yeah, so I just kind of said, yeah, fuck it, I'm not doing this album, you know. I'm like, I told myself I'm not pressuring myself to do this album. No, myslím si, že se toho určitě dá zbavit aspoň z části. V tu chvíli těžko říct, co mi pomáhá, protože většinou mám potom problémy myslet racionálně, nebo asi většinou mi pomáhá se nějak rozptýlit nebo jít ven, číst si. Čtení mi hodně pomáhá. No a nebo potom to zaspat. Mně nejde fungovat tak, že jako řeknu, hele, teďko mám hodinu na to, abych teďko vymyslel tohle, to určitě jako nejde, nebo jako vymysli to teď, když to nejde, jako fakt vůbec. Většinou z toho vznikají nejvíc klišé, nějaký jako zajetý věci, které už jsem někde viděl, anebo který už jsem jednou dělal. Myslím si, že to je prostě, musíš dělat to, co tě baví, nebo to, co chceš. Jo, no a hlavně to musíš dělat pro sebe. No. It's always a toughie. Doing what's trendy can get you attention and can get you in, but more fulfilling for the path of the artist is to find yourself and to find like your style, whether you're doing visual art, music, dance, whatever it is, to be able to find like what makes you happy, what do you like, and then present people with that. And from there you can be yourself in any situation, you know.
Now I try not to pay attention to like time so much because you just frustrate yourself. You just become like angry and upset for no reason where you're just like, I need to get this done, I need to finish this. So I just tell myself like chill the fuck out, you know, like nobody's pressuring you. Like all the musicians I looked up to, you know, they made albums every 5 fucking years, you know. I don't want to feel like this is a job, you know. This is like, oh, you need to like have this quota met every month. You know, that's not how art is supposed to work. Your clothes. We can have a little party, nobody has to know. And I can meet you at 12 o'clock on the dot at your spot. Bring your friend. Can I watch how you work it? You and her and I, me and you. Menage a trois. Come on, let's get dirty. Jodeci, Marvin Gaye, Sade, plenty Alizé, Hennessy. If you're thirsty, stretch it out. Show me what you all about.